Tak, tady máme jedno včelstvo, které bylo opravdu slabší. Je to opravdu vyzimovaný oddělek, ten pozdní, s těma mnoha chybami, se kterými jsem vás seznámil během kurzu. Takže ti, co byli na kurzu, tak ví. Ti, co se nedostali, bylo vás spousta, co jste nemohli se dostat na kurz, tak se omlouvám, ale neumím se zavděčit všem a neumím to tak nějak prostě asi nejlíp. Tak, nicméně, pojďme na to. Byli opatrně rozšířeno tohle včelstvo. Bylo opatrně rozšířeno jednou mezistěnou z kraje, ale vedle zateplené komorovací přepážky, takže nám tu mezistěnu krásně vystavěli a krásně prokladli. A teď si pojďme rozšířit tohle včelstvo, když je takhle silné, tak nebudu rozšířovat bednou mezistěn. Rozšířím je de facto dvěma mezistěnama a bednou souší. Jo? Co dál u tohoto včelstva? Za prvé, protirový opatření. Hnedka tady kurzistka, jak jsme donahrávali to předešlé YouTube, ta vlastně říká, a kdyby tady u těch úlů, když Luboš zabere zpátky, kdyby tady u těch úlů, kde jsme měli plno matečníků, bylo vysoký dno, dřevěný, se sítem a otevřený to síto, no tak by tam ty matečníky nebyly asi žádný. Kdybyste tam neměli stavební uzávěru v tom dnu, tak by to prostavěli, když byste tam prověsili a opět by to bylo obrovský protírový opatření. Takže my se v tom těch protírových opatřeních právě pohybujeme na té hraně mezi tím, co jak jim pomáct a jak jim zase nepomoct, aby to nepochopili, že už tady jako je takovej blahobyt a že můžou jít někam jinam. Tady se vraťme k tomuto včelstvu. Tady tím, že byly malé, tak byly uteplené pod metovou vložkou, takže odebírám. A rovnou jim určitě odeberu i podsítovou vložku jako protirojový opatření. Takže to je zase úplně jiný level. Do těch souší, tady si vyděláme tři pryč, vyděláme si krajní pryč, prázdné nástavky vám jsem dal, abyste to měli kam dávat. Dejte mě dvě komorovačky, dáme dvě komorovačky, takhle. Takže si zase zateplíme. Právě tenhle krásný plast si dáme do prostředka, úplně krásně. Klidně mezi něho dáme další souš. Tenhle je málo plodový a je hodně u kraje, takže si do něho dáme tu souš vedle. Když můžeme, tak spíš stavíme na vrchu než dole. Přece jenom na vrchu je teplej. Jo, asi jako normální věc. Jo, dál tady máme hezký proplodovaný modrá matka. Dokonce mají nějaký slepý mističky, takže zase samozřejmě, že jsme tu o něco později, než by jsme tu normálně měli být. Máme to prozebrovaný, ale soušema. Zebrování soušema mě tolik nevadí. Jo? S tím jako nemám nějaký vnitřní problém. A tady dáme mezi stěnu a tady dáme mezi stěnu, kluci. A můžeme znova i tady dole to mírně prozebrovat těma soušema, takže tady máme souš. Jo, a sem ke kraju, ať mají kam dávat tu sladinu a mají kde mít to překladiště, jo, vykousaný od myší, vůbec ničemu nevadí, jo, a ještě jednu souš, kluci, jednu souš, máme, máme, tak zase polostavební plást, vykousaný od myší, bohužel nám do chlaďáku vlítli nějaký myši, jo, takže rozšířený tak nějak těma soušema a opravdu dvěma, třema mezistěnama. A je to.